Ahoj všichni, já vás zdravím v dalším videu Hraj si se mnou hračky pro děti. Dneska tady pro vás mám zase dva antistresové plody. Jednak je to jahoda. Tu jsem už minule rozřezávala. Ale pořád funguje. No a potom je to banán, který se dá takhle táhnout. Kroutit, je super elastický. A vevnitř je něco jako písek. Takže aby toho nebylo málo, tak tady mám ještě meloun. Takže vypadá to moc dobře. Je to ještě zabalené, takže já budu potřebovat možná nůžky asi. Tak. Teď jsem teda osvobodila ten meloun a vypadá fakt dobře, je to tvrdý hodně. Je to mě překvapilo, je to, tohleto je, ta jehoda je měkká, ale ten meloun je dost tvrdý. A musí se fakt hodně mačkat. Ale co se týká těch barviček, tak je to moc hezké. I ta zelená. Opravdu to vypadá jako doopravský meloun. No, musím říct, že jsem docela dostala hlad, když to vidím. Ale vypadá to fakt hezky. No a když to tady srovnám jahoda, meloun, banán, tak si tak jako... Vůbec vlastně nemyslím na stres nebo antistres, ale na sbírku ovoce. Každý vypadá trošku jinak, ale je to opravdu rozdílné, no. Že ten banán se dá takhle až táhnout, je měkký, hodně měkký, jako guma. A vevnitř něco jako buď to plastelína, anebo písek. Dá se to takhle ještě zmáčknout na placato. Haha, takhle i chvilku zůstane. No, ta jahoda, to víme, jak vypadá zevnitř. Taková pěna. Krásná pěna, dá se zmáčknout, vrátí se. Takhle. No a ten meloun, tak ten teda jako když zmáčknu, tak se okamžitě vrátí. Takhle to zmáčknu, okamžitě se vrací do původního stavu. Takže je to i pevnější. No, takže to je nejměkčí, pak je banán a pak je tvrdý meloun. Tak ani vlastně nevím, co mě tak vyhovuje nejvíc. Tohle je ta výhoda, že se dá fakt mačkat. Ten banán se dá zase táhnout. A tady? To je hodně pevné, fakt hodně pevné. A taky to není špatný, protože jako když jste fakt hodně ve stresu, tak potřebujete i hodně mačkat. A co se týká vzhledu, tak se mi taky hodně líbí. Takže nový antistresový plod, nebo ovoce. Udělala jsem teda z toho takovou sbírku. Nejsou to míčky samozřejmě, ale prostě zase něco nového. Takže tady máme nového člena téhle ovocné rodinky. Klidně napište do komentářů, co tomu říkáte, jak vám to připadá, jestli máte taky takovéhle podobné antistresové předměty. Nebo třeba úplně jiné ovoce. A vlastně já se ptám sama sebe, proč jsou to vždycky plody? Proč je to ovoce? Klidně napište, co si myslíte. No a pokud se vám tato přehlídka líbila, tak palec nahoru. Napište, který se vám nejvíc líbí. Jahoda, banán nebo meloun. No a podívejte se na další videa. Třeba tam, kde jsem řezala tu jahodu. A nebo na další a další a další. Odebírejte. Zmáčkněte na zvoneček a mějte se hezky. Ahoj!